Červená Karkulka. Byla jednou jedna maminka a ta měla dceru červenou Karkulku. Jednou řekla Karkulce, dojdi k babičce, přinesi koláče a víno. Karkulka se rozloučila s maminkou a odešla přes les za babičkou. Najednou potkala vlka. Karkulko, kam jdeš? Jdu k babičce. Tak jí natrej kytičky. Ano, vlku. Šla trát kytičky a mezi tím vlk běhl do chaloupky. Sežral tam babičku a lehl si místo ní do postele. Karkulka mezi tím přišla do chaloupky a uviděla babičku. Proč máš tak velké oči, abych tě lépe viděla, uši, abych tě lépe slyšela a zuby, abych tě mohla sežrat. A vlk sežral Karkulku, lehl se do postele a chrápal. Šel kolem myslivec, rozpáral mu břicho, vyskočila babička Karkulka, vlk se pak utopil a bylo radosti. The water is wide.